Ahoj, děti! Probíráme stránku, která je nadepsaná 4, plný obdelník, a už budeme dělat třetí cvičení. Tak ho otevřeme, přečtěte si zadání, chviličku počkám. Jak jste to přečetli? Nakresli a napiš čísla 1, 2, 3. Tak. Kreslit a psát. Kreslit máme tady asi nějaké tečky a psát máme čísla. Pojďme se podívat na interaktivní cvičení. Co máme tady dělat? Aha, tady je čtyřka a já ji mám tady na té číselné ose najít, kde leží. Tak tady je začátek, jeden, dva, tři, čtyři. Tady. Výborně! Další. Ukažte mi prstem, kde je na číselné ose, kde se nachází dvě. Tady, výborně, další. To je jednoduché, prstem mi to ukažte. Tady, další. Trojka zde. A Matýsek nás chválí. Tak jdeme pokračovat ve cvičení. Takže já si vezmu tady červenou pastelku a ona to je taková vlastně hra na pošťáky. Tohle jsou dopisy a já dopis, Tenhle, ten červený, odnesu do domu číslo 3. Tak tady je to ulice, tady je začátek ulice, tak tady je dům číslo 1, tady je dům číslo 2 a tady je dům číslo 3. Takže já tam nesu červený dopis, tak tam udělám červenou tečku. No a když už mám tu červenou pastelku, tak tam klidně můžu tu. Trojku červeně napsat. Tak, beru si modrý dopis, jdu ulicí, tady je začátek, jedna, dvě, tady nakreslím modrou tečku a klidně modrou číslici. Zelený dopis jde do nebo jde. Ten odnesu do domu číslo jedna a také napíšu jedničku. Podíváme se, na řešení, no, oni to udělali úplně stejně, jenom psali černě ta čísla, takže tuškou. Vy si vyberte, jestli to budete dělat tuškou, a nebo ať to vypadá pestřej pastelkou. Tak, držím vám palce, ať se vám daří a dejte se do práce.